celé řadě Civivi Appalachian Drifter a palecký tulák fandím od chvíle, kdy se objevili na trhu. Strašně se mě líbí, hrozně se mě líbí ta možnost, ještě krabičku ukážu, Civivi standard. Strašně se mě líbí, že nezapomněli na všechny typy pojistek, že udělali od očekávaného lockbacku po praktický, přes praktický liner lock, protože tady teď můžeme mít to otvírání palcem, což je u takového zavíráku luxus. U klasického Lenis clip pointu. Nezapomněli ani na slip joint, který je zase krásně kompaktní, protože žádnou pojistku nemá. Tohle je verze Burgundy, to je G10 v barvě Burgundy. Karbonový vlákna, bolster a damašek. Teď ještě já jsem se nepodíval, není tady uvedeno složení damašku. Pravděpodobně nějaká chromolibdenka. I když jsem naposled u jednoho z výrobců odhalil, že to dělají z té čínské VG10, tak u Civivi nevím. Zatím netuším. Možný je obojí. Palcový flipper. To musím u toho linerlocku ocenit. A jinak k tomuhle noži by normálně patřil lockback. To říkám po každý, vlastně když natáčím něco kolem těch tuláků, drifterů. A pořád přemýšlím, jaká by byla ideální kombinace pro mě. Ale asi nakonec bych si vybral slip joint nebo lockback s čepelí z obyčejný D2 nebo S35VN a nějaký nenápadný střenky. Jsem si říkal, že si budu muset jeden pořídit, protože se mi jako JDCčko strašně líbí. Samozřejmě bych ho nosil bez klipsu, protože to už to k tomu noží nepatří. To prostě patří na dno kapsy. Je to kapesní nůž. Klipsy mám rád, používám je. Používám je tady dokonce deep carry, by se dalo označit. Ale u takhle malého pěkného clip pointu to je prostě kapsa. Nebo malý pouzdro na opasek, ale to zase nemám rád, to nenosím rád. To mě šťouchá pod žebra. Takže normálně na dně kapsy pod kapesníkem.